Učili jsme řadu svatebčanek těsně před obřadem spoustu užitečných věcí do manželství. A jedna z nich se mě zeptala, jak přimět partnera změnit styl přirážení a možná lépe reagovat na její potřeby, když je vyjádří během sexu. Jsme v přírodě, na Lipně a tady se samozřejmě o spoustě věcí mluví o hodně uvolněněji. Nicméně, když se podíváte na to, proč muži dělají v posteli to, co dělají, nakonec se stejně dostanete k tomu, jakým způsobem si to vlastně dělají úplně nejraději, tedy k preferovanému masturbačnímu stylu. A od toho se vlastně odvíjí i to, zdali partner je ochotný partnerku vnímat, co je pro něj vlastně důležité při té souloži, jakým způsobem vlastně komunikuje a to zdali vlastně je ten preferovaný masturbační styl příliš rigidní, anebo má třeba víc stylů, je trošku tvárnější a kreativnější. I na to se při výběru budoucího partnera musíte, milé ženy, trochu zaměřit, protože kreativní masturbátor, jak já říkám, je někdy mnohem lepší milenec než muž, který má jeden styl a ten dodržuje prostě ve velmi úzce vyjetých kolejích a obtížně se potom přizpůsobuje čemukoliv dalšímu, co po něm žena chce. Takže to, aby váš partner změnil celkový styl komunikace v těch nejvzrušenějších momentech, je možné udělat několika způsoby, o kterých si za chvilenku řekneme. Jeden z nich je určitě masáž penisu a i tu jsme milé svatebčanky učili. Nicméně je možná dobré se zamyslet nad tím, co z toho vlastně muži mají, když začnou vnímat lépe potřeby partnerky a začnou na ně reagovat. No, jeden velmi zkušený muž nám řekl, že je to přece automatické, že ta žena může být mnohem vzrušenější, když muž vyhoví jejím potřebám a že i muž se tím mnohem lépe vzruší. Je to logické, ale i přesto to spoustě mužů nejde. To, abyste muže dokázali přeučit některé z jeho zlozvyků, které si vlastně nese ze své masturbace a z let praxe tohoto stylu přijímání potěšení a vzrušování se, můžete udělat několika způsoby. My si o některých z těch způsobů řekneme v plné verzi našeho sexcafé a v pokračování tohoto videa, které najdete na www.sex-cafe.cz. A ještě pro vás mám takový malý tip. Ono je docela důležité se podívat na to, proč je pro muže dobré si všímat toho, co ta žena vlastně po něm chce a možná si toho všímat i ve vysokých stupních vzrušení. Je to důležité nejenom proto, že vlastně v takové chvíli si žena nepřipadá odstrčená nebo opomíjená nebo ignorovaná a taky vlastně nás ta média neustále učí, že máme ty potřeby vyjadřovat a my když je vyjádříme a teď ten muž jako nereaguje a chová se jako pařez, tak nás to vnitřně velmi zraňuje. Takže ta žena si nebude připadat ani zraněná, ani na vás nebude potom několik týdnů naštvaná, vy nebudete vědět proč, protože vy jste přece měli skvělý sex, jo? Takže o to tady jde. Ale co to přináší vlastně mužům, když se z toho velkého vzrušení na chvíli ponoří zpátky do reality a začnou vnímat, co ta žena vlastně chce? Může vám to přinést jednu hrozně důležitou věc. Ona, ta žena, začne být mnohem vzrušenější, než jak si, když předstírá stejné vzrušení, které prožíváte vy. Může to pro ní znamenat častější a silnější orgazmy. Může trochu snadněji dospět i k multičetným a vaginálním orgazmům. A to všechno dle studií přispívá k tomu, že i muži jsou ve vztazích šťastnější. To jak sexuálně, tak i vztahově a dokonce po třech a více letech vztahu. Čili tohle všechno se hodí statisticky, jak si dokázáno studiemi, vzít v potaz a já si myslím, že spoustu mužů vzrušuje, když je jejich partnerka mnohem vzrušenější a přináší jim to možná úplně jiný pocit zadosti učinění, než když jsou během erotických aktivit v tom vzrušení ponoření jenom hluboko uvnitř sebe. Takže, milé ženy, my se teď ve třech snadných krocích podíváme na to, jakým způsobem to toho chlapa přeučit a jak na něj od lesa, aby si dal říct. A milí muži, pokud vás zajímá, co na vás ty ženy vytáhnou, tak se prosím dodívejte na www.sex-cafe.cz.
na tohle video, kde uvidíte ty tipy, které jim dávám a budete vědět, co na vás chystají.